Takže ahoj lidi, já vás zdravím u dnešních aktulek a dneska bychom tu měli mít nové oblečení v podobě nových uzdeček, sedel a deček. A měli by se nacházet na Starshine Ranchi a můžou si je oblíct pouze koně třetí generace. Seznam generací koní už vám Star Stable dalo na newsky, myslím, že někdy minulý týden, prostě ten předchozí. Tak vám tam dali vlastně seznam těch generací koní a tam najdete seznam, který koně do generace 3 patří. A Star Stable to v news i vysvětovalo, proč je můžete oblíct jenom po těm koním, a to proto, že už vyvíjejí ty věci v lepší kvalitě a v detailech a že by ty věci vypadaly hůř, pokud by se daly oblíkat i těm generacím předchozím. Takže myslím, že do generace 3 právě patří už i taky Clydesdaleové, na kterém jedu. A potom určitě nový American Quarter Horses, tam budou určitě updateovaní Andalusiáni, Tinkeři. Různé to může být, takže mělo by to být někde tady. Ježíš, zase se mi načítají hráči, ach jo, co mi to děláte. Je, ty nemáš nohy. Ahoj Natálio, neměla si nohy, promiň. Pane bože, ty fany z mého klubu, ty tady nějak blbneš, jsi v pohodě? OK, asi ne. No, Konstanc, ty vole, taky úplně, vy nejste normální. Tak jo. Podíváme se, co je tady nového. A to je škoda, že to nemá blížší kamery, abych se podívala víc zblízka, sakra. No, nějak takhle asi. Jo. Zase 10 tisíc, Tady asi všechny sedla budou za 10 tisíc, koukám. A mně se líbí rozhodně tady to černé. Charcoal Coral sedl. No, rozhodně je lepší to koupit za Jorviky, než za srdce. A, dečka. Sake Brush Brown sedl pet, Jako vypadá hezky, i ty sedla. Je, to je hezký, jak tam mají takový ten, no. To vypadá to hezky, to byl být ten bus. Charcoal Coral, jo, to je k tomu černému. A to měl být tady, ne? Jo, Charcoal Coral, no, nebo jak se to čte. No to je jenom za 9000, v vozovkách jenom. Je, i ty, no, ty tady nejsou bohužel vidět na Clydesdaleovi. Ale tak vypadají rozhodně hezky, tady to sedlo z minula. No, je tady 7 stránek toho. Takže nové uzdy, ty máme tady nahoře. Stutím. Legwrapy, sedla, no, adičky. No, jinak to tady už bylo dávno. No tak na věci jsme se podívali, jinak tady upřímně nic moc nového není, ale je nějaký bonusový obleček pro lifetime v Morlandu. Tak ten si ještě vyberu. A tohle asi je všechno pro dnešní news. Ono Star Stable psalo, že něco chystá na příští týden. Hlavně co se týká story questu a něco o těch vzpomínkách Catherine, taky se zase přidají nějaké nové. Nevím, jak to ještě bude, každopádně se těším, pokud bude něco se story questama, mám je hodně ráda. A my se jdeme podívat do bonus shopu. Ten máme tady. Jo, botičky tady máme nové, hele. Jo, botičky, tak. No toto už všechno máme. Ano, v tom bonus shopu je docela dost věcí, jako. Já to mám všechno vybrané, asi. Nevím. Tak. Je tam hodně věcí, pokud si koupíte lifetime. Rozhodně výhodný bonus shop. A co botičky? Je, yeah, kozy v camping boots, dokonce mají i velký plus. Nevypadá až tak špatně, no nevadí. Takže tohle by bylo všecko pro dnešní aktulky. Fotky těch nových věcí jako asi nikam dávat nebudu. Jako nehodlám si je teď kupovat, když tak časem si na ně nějak našetřím, ale nejsem zatím tady moc na to westernový. Když tak, až si v budoucnu koupím novýho updateovaného American Quarter Horse,
Já totiž čekám na jedno hezký zbarvení, který se mi líbí, a potom mají přidat ještě černého Karliho a bílého Tinkera. A tyhle všechny koně bych já chtěla, opravdu všichni se mi líbí. A přemýšlím, koho se mám koupit prvního, takže vůbec nevím, kdy to bude. Každopádně tohle by bylo úplně všecko. Kdyby někdo měl jakýkoliv dotaz, tak vím, že to nejde do komentářů, tak pište na Instagram Hotely virtuálních financí nebo na e-mail misha@spiderhole.cz. Pokud byste měl nějakou prosbu nebo tak, nebojte se napsat. I na Instagram normálně napište, i když se vám nezobrazí, že se mi to poslalo, poslalo se mi to, já to mám nastavený soukromý Instagram. A to proto, že aby mě nesledovali nějaký prapodivní lidé. Takže tohle bylo všechno, já vám děkuju za pozornost a my se uvidíme příště. Ahoj!